České florbalistky budou ve Švédsku ladit herní a taktické detaily. Bytím v dlouhodobé tabulce EFT patří poslední čtvrté místo s úspěšností zápasů 6%, věří ve svou současnou formu. My věříme, že jsme schopni minimálně se Švýcarskem a s Finskem odehrát vyrovnaný zápas a v tom rozhodujícím okamžiku je jeden z těchto týmů porazit. Národní tým v celém dvouletém cyklu spoléhá zejména na první formaci. Eliška Krupnová nadrtila v posledních 15 zápasech 19 gólů. Já z naší line nemám takový pocit, že si to pořád chceme užít a prostě hrát tu naši nejlepší hru, co umíme, a prostě hrát florbal, protože nás baví hrát hezký florbal a užívat si to, dávat góly a vyhrávat.